Já Večer, slyším dámy a dotaz. pánové, já vás vítám u dnešního natáčení. Já jsem tu s tím, Anskylem a s Kubou. A jdeme na nějaký výpravy ven, takže... Microphone activated. Zdravíčko, pánové. A jdeme na to. Vy jste na mě nepočkali. Hej, já mám libovou brokovnici, Joši. Takže tu není jako v tom... jako v CS-ku, že se na ní podívám. Jsem Jo. zdobil. Jaký Hovada. kokot. Jsem já. Ne, já jsem to viděl, nevím, co se seknu. Je tam něco nebo není? Nebyl jsem tam. Jo, je tu jedna bedna. Ty vole, fragmenty. Jak to rejč kvitli. To těžíme jako dneska. Ale že je to vytvořit, tak hoši tady vytvořit. Kašlem na to, jdem fajtit. Nejdem, stejně bychom na to přišli, když tak víš co. No, asi tak, vole. Takže je zbytečný fajtit. Nebo těžit, tak. Těžit, no. Co má tu brokovnici, jak ty kulky se zvednou? Ty vole. Ano. Počkej, se tady zbavím toho sudu. Teďka jste vystřelil někdo? Ne. Se Někdo fajn, vedle nás něco dopadlo. To jsem asi zdál. Ale ne. A. Díváš, já si zdal. To nic nevidět. Ježíš, já jsem se naučil ten kýbl na hlavu, hoši. Tu helmu, ten kýbl na hlavu. Jo, to myslíš. A pokud si můžu někomu z vás hodit, kdo ji neumíte. No, hoď, to nebudu bez... A sbírejte si kód, pak nebude mít bandáž a bude vajzlo. Vidíš, Juze, anebo tam jo, staví bejsku, vpravo, vpravo, jo, staví, staví, staví bejsku, vpravo. U kopule, vpravo, napravo staje. Jo, u kopule. U kopule. Počkej, běžím za tebou. A vlevo staví taky, vlevo typek. Dva tam jsou. Jde vpravo nebo levo? Vidím, vidím, vidím ty barikády. Ty vole, co tady ten kůň má? Ten tam do nich? Ještě vlevo ještě staví jaký typek, tady vlevo. Po nás, všichni tady. Co někdo staví mankury? Jo, vidím, je na střeše, na střeše, na střeše, na střeše. Nestřelej, nestřelejte. Můžu mu dát hlavu? Nedáš. Říkám. Kurva. Ale tak dávej ještě jednu. Stojí, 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 dávej, dávej. Dal jsem mu. Ty tím ty vpravo, bacha zase. Tak já jdu potom na levo. Ty vole, už to mám. Hit. Leží, jeden. Otevřel nám. To byl kde, týpek? No. Jeden ve vlevo tady. Asi zalez do hauzu. Jo, zalezli do hauzu. No, tady už to týpek má ostavený. Teď zjel z cechu. Když se boostnuli, tak jsme to dopadli. Hele, Godlock tam nestačil dát, mám ho u sebe. Dávám náš Godlock, chichi. Tak ne, ne. Má building. Higgs je naše heslo, jo? Tak to... Jo. Tam. A počkej, já tam dám jiný, když natáčíš. A jiný nikdo neznám, ale. Já tam nepolezu, já tam nepolezu. Co je, po? Já tam jdem prostě tamto. Ten tejpek nahoře na střeše na druhý leží. Já chci kill, ale. Já chci kill. Dělej, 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 les, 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 les. Ne. Nohy nevidím. Dal, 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 to máš celou střechu zase. Hej, Spikey, kdo chcete na naučení? Házím.
jdem do toho. Ani. Počkej, tam se mu dá dostat? Šikovně skočíš. Když šikovně skočím, tak já neskočím. Ne, taky ne. Tě bustnu, skoč. Já nejsem zrovna skokan. Tak počkej. Ne, taky ne. Dobrý. No vole. To skočím rovnou vlastně. Jo, dobrý. Tam má dřevěný dveře, ale jo. Ale staví, staví, staví. Mám ho. To bylo za typka vůbec. Co se ale zabil, že vlastně. Já jsem ho nevím. No, tak už vím, kdo to je. Debil. Leží? Nevím, jo, jo, podle mě jo. On by jen nepsal. Si ho pověsil oprátku, no. Já se jdu tohle. Jdu na kopule, Joši. Asi jo, ale to by fakt tady. Ty bys tam nevyleze. No, nejdu na kopule vás. No ty nechoď, ty vole, ty já se spadne. Já nechápu, proč ty jí opadají, já jsem spadl asi třikrát za celou dobu. Tohle jsem na kopule. Ale já jsem spadl tak jako blbě. Jakože omylem. No. Bylo blízko ještě spacák, takže když tak bych kdyby skapal, tak ještě jde. Ale asi to dlouho nikdo nebyl, že je to ten. Hej! Nice! Umím metalovej chestplate. To předtím se tu našel bazuku. Kuba, jak to přeskakuje, vole, radši. No tady skákej, Kuba, abys tam nezapadl zase. To je debil, ty jsi hovado. Ty vole. Ty se to spadne, vole. Vidím. Ty běž, ty hovado, ty zpomaluješ, to je strašný. Pusť mě před sebe. Zahni doleva, stůj tam, chvilku. Jak se ještě nastavila, přemýšlel. No. Sklidu, prosím. Tady ti dělám místo, aby si mě neschodil sebou. Ty si to si děláš stranu, ne? Já tě schodím, ne. Já tě schodím na doma. Ty vole. Hej, někdo tu byl, vyhodil věci. Exploziv na naučení. Na Anskele. Uj. Aha, tak. Já to věděl. Leží? Ne. Chceš říkat, to já to věděl, já to úplně věděl, že dopadne blbě, kurva, jsem se o něco seknul. No tam nám se tam hodně seká, já jsem se dostat ještě kdo. Jej vole, hoši. Prostě. Umíš náboj do devítky? Jo. Já to koupím všechno, každý den. Tež nic. Ne. Hej, ten typek pořád staví. Jsou dva, ty vole. A kulka hodně padá. Ne, co musím nastavit. Už zavezli. To padá hodně, to nemá cenu. Já jsem dal odkavu. Hanskele, pojď za mnou. Ty nemluvíš, Kuba? Já to mám na tlačítku. On tam se myšlí, jak se tam vypotají, co jde skapu. Čekaj, mám, já spadnu na těch modrých barelech, ty vole, počkejte. Ty si řekneš, že vole, je tady na kopule. Ty vole, kámo, já se bojím. Dobrý, já už jdu z kopule dolů. Ká. No to je kůň, no, prase. Tady to nemám rád, ten přechod. Pajuška.
Ty jim to ničíš? A to seru, vole, jdou. Benzín pod kopulí, berem. Stalaš? To ne, to si mě bude hodit, tohle ne. No jasně, bezdomovec, zase šlohá odpadky, vole. Prosím tě. Chci vylouknout to. Anského teprve tady dole. Zkazuju to v čestém se zlo zapajebal. Zkazuju tady dole, co tam leze. Ne. To je všechno asi. Jdem dál, no, jdem dál. Asi si zapnul mapu to, abychom viděli, kam běžíme. No, pes. Okej, okay, mám to. Kličku, takhle, počkej, počkej. Odpadky vezmu si. Tyhle, ta brokovnice je lipová, tyhle. Asi tě. Taková kravina. Wow, já mám oboje zbraně se skinama, to se mě nejvíc líbí. Jo, co máš na, jaké máš skin na brokovnice? Takové jakoby indiánské, žluto-bílá je. A to jsi si craftil? Pomalovaná, jo. Jo, vím co mi, to je dobrá. Nejlepší je červený skin, ale. Tady to tady bydlí. Tady nikdo, ale tady jsou všude dveře vypouchaný, jo. Já jsem tady v tom baráku třeba proti mě byl už, nevnitř. Tady má cestička skrz propálená. Hej, já běžím do pravýho Temelínu a někdo běžte do levýho, jo. Že jediné v Temelínu jsou bedny jako vždycky, jo. A pak běžím dál, pak mě zastaví. No to bylo, nevím, od Vipu vůbec, nevím, kde tu mám nacházet bedny v těch velkých chvílích tady jáčkách. Ne, asi. Prostě je tam tam naletíš, letíš to třeba a nenajdeš ani tu bednu. Nevím, kde se spal, jo? V těm temným tam jsou v těch zatáčkách, v těch rohách, úplně nahoře, když vlezeš. Tam se mě bukli o typu jak klečí, ne? Tak jsem dal palice a hovano zase. Když měl rada, že někoho zabil. Našel jsem BPčka jenom. A jinak to je velký kulový, tak to vezmu tou trubkou. A... já pět hají kulové. Ty pojď na to. Okay. Co? Vlevo. Dva týpci? A co tam je? Počkám, mi někoho vidíte? Jo, já to koupu jako týpkovi. No a takový automaty vlastně se lek. Má divný zvuk na dálku. Ty kokso, já to typám, že jsem ten to našel pět ráno už? Po nic. Máš ho náře a leží, vole. A klot nějaký měl, měl ještě klotu, segmenty nějaký. Měl nic. Našel jsem crossbow. Já našel mačetu Bloodhound, který už umím. Pak jsem našel nějaký to salva. Můžu vám dát BPčko na ten kýpl na hlavě. No, nechci mě to ještě. Nějaký, počkej, skoč. Já nevím, počkej si tudy, nejsi tudy. Ty nemáš zaplý radar? No ale, hej, píčo. Káču, ne, nejsi to ty, počkej, jo, u mě tu běžel typ se s Tomstem.
No, já jsem ho nechtěl dál, abych to byl sám, vole. U tebe běží? Jo, přede mnou běží. Nevidím, já jsem teďka teprve tam, kde jsi byl ty, vole. Musí ti pomoct, kam, Kuba. Ty ho vidíš? On skvěle. Ne, teďko nevidím, ale byl typek přede mnou. Dobrá, běžím ti zprava. Ale jsem hodně pozadu. No já taky, vole. Ztratil jsem ho. Ty vole. Tak se na něj vysaďte. Ne, mám ho. Kam běžel? Běží kolem toho jezera. Zleva nebo zprava? Zlevo. Mám boltu. Jo, vidím ho, mám vystřelit? Před tomu stovku, nemůžeš. Tadle. Ty vole. Kousek od hlavy. A už si mě všim a už jde po tobě. Kámo, on mě trefuje. Hit. Já jsem viděl. Bude krvácet, normálně tam není. Kde? Za tím šutrem, no, tam je. Tam jde, bude. On neleží? Je, on tam je. Dobře. Kost, cz? Hezky. Kámo, on mě hitnul na tu dálku. Ako měl? Co měl? Cože? Ako. Alkáčko, pěkný. Tak to mi dáš, kámo. Ne, tak on má jenom Tomsa, jak můj, ne? Tak máš tím stříle na dálku. Jo, v pohodě. A Unskill, pojď sem, ať mě to hodím. No, ona pak bere menší damage na tu dálku, no. Tohle si nevšimněte ani jeden. Hej, nebudeš mít tady větší obranu s tímhle? Hej na, Unskill, tady. Jo, dík, to budu mít. Ten radar se buguje, vole, tak to tak jsem právě nevěděl. Co buguje, co se buguje? Nebo je to nahoru, vole, tak jsem nevěděl. Slyšel jsem střelbu. Já ne. A někde vpravo. Jsem... Hej, tady ta radiačka, co do ní běžíme, je úplně bomba. Byli jste tam už? Ne. To je bomba, to vypadá úplně libově. Já ale jsem jako... Tak se byl v těch radiačkách těch velkých. Já chci zabít někoho. Ale není velká, to je nějaký důl nebo něco takovýho. A jako... Jo, vím co, tam jsem byl už. Když jdeš těma kanálama, ty král, tam je beden. A tam musíš vyskákat takovou tu vodárnu, ne? Jo, a to jsem, já jsem ji nevyskočil, ty vole. Já to neumím, vole. Tady to mi rýtno. Tady jsem ji, on ji vyskočil? Jo, on to má i na videu, on vždycky skáče na videjarchy. Já jsem ji vyskočil jenom jednou. Počkej. Co jsi teďka boukla? Že jo. Letiště. Mm-hmm. Potuž je rýdí, jde teďka vary, vole. No, tak vypadá, že je rýdí, no, přesně. No tak tam jdem, já vím, kde bydlej varové, vole. Ty králo, boukaj pěkně. Třeba to je naopak, nevíš. Tak na to každý. No, ten naopak, vole, to je naopak. Protože Marcel se steteček tebe připojil. Ale dejteček je zase jak mouch, vole. Já vím, no, ale to by se nepřipojilo, kdybyš by na ní čekali, víš co. Co psal Kotva? Kotva nepsal, kost.cz mě píše. A. Jestli mu to vrátíme, no. Bomby, to mně se tam nějak moc nechce, hele. Já bych, ty vole, podívat se. Ne, třeh, vole. Počkej, já si posunu mapu. Jdeme blbě, musíme jít podél vody nalevo. Nalevo, podél vody. A nebo do skal nahoru. Lepší. Podél vody, to je stejně, musíme jít dál. Ne, hovno, do skal, oni vydej dál. Teď je tak 5 let, prostě nevyndáme. Vyndáš. No ale minule nás rejdili v 7, vole, ve 2 klanech, ještě k tomu přišel druhý klan potom. Ale ten odešel zase, jak to bylo fajn. My jsme tam byli 2, měli jsme obráně, to se nedá. Tak, počkej, jich je 6 klanů vádu, nebo... Jich je 7 klanů v DTček. Ale DTčka jsou tam, kde je Kotva?
Ne, tam je Kolius. No, takže to je v poho. Kotva je ve varech, právě ty tady. Kolius s nima není, ne? Je Kolius. Zase jo? Já jsem koukal Kolius, jak zabil, tak je. No. Hezky, pajuška se přidala, jo. Jdete za mnou? Ne, nejděte, jdete svojí. Kde ty jsi šel? Aha, ty jsi šel tu. Dobře. Běž, já tak nevím, kde on je. Dáme, přesně teď je rovně, hoši. Přesně takhle rovně, a tam je barák 5x5. Tady pod náma nějaký barák a ten už vypadá jen. Ty jsi to viděl, Kubo, ten barák, co jsem, jak jsem s nima bojoval, to byly varové. Hej, kouše mě, vlk. Shit, zasekanej, vole. Jak ty jsi od Minecraftu, viď? Cože jsem? Že jsi od Minecraftu. No, si píš? Co tam píše ten týpek? Ty pálci. Neslyším střelu. Slyším? To bych chtěl nějak ze sklou točit, jako ze zad, ale to se nedá. Jasně, že ze zad. Musíme si počkat, musíme si zjistit, kde ty přísahy a pak jí zjistit zad. Ty krávo. Ty se čtyřky jsou lipový, ty vole. Aha, jeden týpek na střeše. Ty vole, to jsou libový zvuky, ale to je bomba, úplně ježděluji. Ty vole, ale není to také ty? Nejsou to také ty? To je napravo. Ale já viděl jsem, no. Varové, jak to brání, hoši. Hej, chtěl by to z patáky. Musíme dřevo a klot. Já mám klot, ale nemám dřevo. Mám 300 dřeva, počkej, zkusím, kolik udělám. Mám 3 z patáky dělám. Čím, jak to brání, jak to mají to ty. Čím je to tam hezky brá, jak to má hezky, to jeden na střeše, druhý je dole. A dostavili ten barák, když je ready. Ty vole, jo, oni to tam ready. Jdete Dave. A počkej, kdo, varové, vlastně dostali. Varové bráně. Varové bráně. Nic. Hej, já mu dám hlavu, nebo kousek od hlavy. Aha, já mu dám hlavu, a kousek od hlavy. Co to je před náma, jo, tady, v těch skalách budou někde. Ale musím dostat ty, hej. No, spíry, vidím. Pojďte pryč, pojďte tady prostě na dálku, tady to nemá cenu na blízku. Ne, nevidím teda. Když ty detečko se měli vykosit. Vidím detečko, tam je napravo, hoši. Uke za kamenem. Hlava, ale špatná. Dostal jsem ho. Mám ho. To je ecečko, ty vole. Ecečko, ty. Hej, to bych chtěl vybrat. Hej, hoši, že bych ho nahazil věci, že bych ho vybrat? Hoši, spat. Hej, udělejte bednu, malou bednu, ať se tam nahází věci a půjdeš ho vybrat. Kuba? Jak jsi? Spacák? Dělám malou bednu. Spacák máš, když tak. Jeho taky spacák. Hodím. Házej. Jsou dva, dobré. Nic, každý jeden. Děkuji ti. Místo bolty a zahodím ho sem. Hoď, jo, malou bednu, ty se vyházej a běž, vole. My hlídáme tu mrtvolu, hele. Jo, ty nemáš čím, AKčku máš. Já nebudu střílet po varech, vole. Dejtečka nesnáším víc, vole. Běžím. Pořád tam leží, vidím na háče. A kurva, on se zrovna hnul. Můžeš běžet, máš volno. Zlom si nohy, vole. Zlom si. Nevidím vůbec nic, hoši. Pořád já vidím, já vidím nahoře vády. Je nic. Nahoře hlavy se vysad, vole, ty dole střílej. Já vím, ale já vím. Bacha, běží tam jeden naháč. Kde? K tý mrtvole. Nevím, koho jsem trefil. Kubo, napravo! Kubo, vyber si nějakou zbraň, vole. A, nemám nabito, vole. Skoro z těch kráků.
Kuba, běží ti tam, Kuba, běží ti tam. Nevím, kdo je kdo. Hej, varové po nás střílej. Kam já jim helpu a oni po mě střílej, vole. To jsi neměl dávat tam tu zeď, vole, já nic nevidím za tebe. Já jdu víc doleva, okej? Okay? Já tu kryju ty věci, víš co, musím zase. Já zůstanu tady u těch věcí. Čekaj, ty tam zůstaň, já budu střílet detečka dozad, když jeho viděl. No to bych potřeboval něco vyššího, ale. Já jsem moc nízko, ale. Ale viděl jsem jednoho. Na háčti tam běží, poběží za chvilku. Zleva ti poběží, jo? Až ho vybereš. Už ho máš vlastně. Už ti tam běží, jo? Zleva. Ještě máš čas, ještě máš čas. Ještě není ani za tím velkým křovím. Teď už tam je, za kamenem. Dole, je dole, je leží. Dole. Já ho mám, já ho dodělám. To je lepší. Nedodělám, vole, to je ono a není vidět. Hej, kurva, po mě střílej, varové, tak si dělej kozy. Hej, tamhle oni se přistavují, house, detečka. Poši, potřebuji help, ty vole, jau. Máš zič. Ty králo. Ty pičo, tady pojď. Čum, tamhle se přistaví v house vedle varu. Kaj. Čum, no, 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 a teď už ho uvidíš, vole. Vidíš, jo? Tak pojď sem vedle, ke mně ještě pojď. Aha. Mrtky, vole. DTčka pojebany. Sorry, DTčka. Ale radši varuji než vás. To mi hej, já mám shotgunku a s kusevskinem a s další tlumič máme, kámo. Jo, teď jsem přišel o ten, o RM-ko. Ne, ty jsi už dobych zpátky, ha? Mhm. Hej, tak to je blbý. Já hodně zase zpátky tu balosku, počkej, já hodně zpátky. To je blbý počasí, Joši. To je hodně blbý. Okej, okay, hlídám, jestli po nás nejdou DTčka. Je tam potom plus, je tam potom, já hodně ti tu boltku. Hej, tam neběží na náš, ale ještě. Zmi, zmi. Dá jsem ti do... Jo, díky. Já jsem právě můžu se dost dálky, tak. Já nestřílím po varech, vole, a oni mě snaží odstřelovat občas. Kde je od varu? Hlídejte strany, hoši, DTčka můžou nás obejít a pak nás zabijovat. Tak si tu pravou. Už běžej, už běžej! Už běžej! Berte věci, vypadnem. To nedáme, vole, jich je jako svině. Hej, a ty krávo, už se mi dostal, hoši. Taky. Dělej, ber věci a mazej. Máš je? Padej. Doleva, doleva do skal, doleva do skal, doleva, doleva. Oni musí přes vodu, to je fajn. Kuno. Ty máš ještě... Vole, čo je ty? Ještě kokon, vole. Ty všetci vás po cestě utíkají vás tři zvířata, ale po easy. Já řeším, jak běžíte, no? Běžíš dobře, za ty stromy tam. Tak myslím, že jsme varům zachránili zadej, kule. Asi jo, podle jako tady Kubo to moc dát dolů, víš co, do opravovat a mají čas nějaký. Celý dětečka běželi, vole. Ale odpadky, odpadky, vole, berte odpadky. Tam jsou čokolády, to nechci, vole. Budu tlustej, tak vás nedoběhnu, vole. Mám fragy. Ok, nice. Vždycky jeden se otočte, vole, jednou za čas se otočte. Špatný počasí. Vypadá to fajn, vole. Tak ty bílý značky vidíš, víš co, abych se možná i sliknul na to, aby jsme to přežili. Já půjdu k vám, kotvavě, jak za tom jsou. A dobrý, zabili jsme toho jednoho, vole. A odvrátili jsme ho. Hej, napiš varům, jako ať si opraví house. Hej, ty počkej, já se tady schovám, vole. Že jdete jdou teďka po nás. Jo, dobré, já to jim tam píšu. Ne, dobrý, už píše ten, Higgs. To píše normálně do chatu, vás se s tím stranou budu. Taky zabijí vlka, vole. Potřeba bych bandáž.
Mám mandal. Hej, minus 15, Oši, špatný. Moc špatný. Jsem tu, jsem to tu vlevo, ale. Je kámo zalagovaný jak blázen. Počkej, já jsem se tam chtěl vrátit, vole. Cože? To my utíkáme jako. Tak počkej, tady uděláme ohniště, vole, já se tu volím. Jsi asi posral, ne, vole, oni jdou třeba ještě po nás, a ne, ty tady chceš poslat ohni. Ale hovnu po nás, vole, ty už asi chceš ty špatky rejdi, bo oni to opravdu, vole. Myslíš? Tak nemůžou podle mě po nás, tak mám sudově. Já si myslím, že oni jo. Až uvidí, vole, campfire ve skalách, vole. Uvidím v mojím akáčkem, vole, budu fulal, bude pírán, vole, tak potom půjdu zase do prdele, vole. Vám už nepůjdu ani rejít, vole. Počkej, počkej, já ho sem hodím, sem. Kámo, to je zalagovaný, jak debil. On bude to deště, vole. Víte, to jo. Cože? To dělá ten dešť? Bude to nemůžu ani kliknout, ani položit ten oheň. What the fuck? Tam se svítí. Chápete to, že chci to ohniště? Děkuju. Já se ho snažím položit jako. Dělej! Dobře, no nejde, vole. Teď to je složitý, jak debil položit ohniště. Ej, co jsme jako chtěli vystřílet, musím jako se sekat srdce, vole. Dobrý, už jsem ho položil, sice o 5 metrů nahoru, než jsem chtěl. Cože? Jako sekat srdce jak svíňa, takže by to šlo jí vystřílet. Ej, oni nás dedosují totiž. Máme dedos, svině. Revolution posílá dedos. Ej, oheň, hoří, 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 chlapi, pojďte sem po půl hodině. A už se pálím, vole. Hej, co to je? Já stojím mimo ohniště a mě to zabíjí, vole. Tak, sorry, já jdu dál. Hej, mě to zabíjí. Viděl jsi to? Ne, teď mě to zaznova kousne, ne? Ne, dudy. Ano, ti R. Co tam dole děláš, ty chuj? Kámo, R, letí R. A kde toho dělá? Vidím ho, tamhle. Je to daleko blízko? Ne, hovno, teda, to jsem kokot, ale no. Je to někde u našeho baráku? Dáme to je, vystřelím. Já vím, kde to je. Nevystřelím, vystřelím. Zabugoval jak svíjaj. No to tady já. Nemám sery, čekaj. Ale přihazovat zbraně jde. Já bych tam šel zpátky už. Kdo střílel? Jde, já bych tam taky šel zpátky. Jo, no jde. Já ne. Já nemám sirenčka ani metky, ani bandáže. Tam dvě. Pojď bandáže si najdeš, vole. No, přesně jde. Ani přehazovat zbraně mi nejde. To máš jedno, vole, prostě zajbem v tom lagu, vole, všechny. Přehazovat dvou zbraně, to je díky bohu, ale používat věci nejde. Bandáže ti dám, vole, já jich mám 10, tak jsem to koupil. Ale nebudu připosrátý zase tak. Ale už to nevypadá zalagovaně, hoči. Hezky. Ne. Už je to fajn? Jo, už to dobré. Už to dobré. A už se zabije, vole. Chceš ty bandáže? Jo, ne? Jo, běžím. No, to je nahoru, že já střílí valové, kdyby já valové nestřílej, tak tam budu dát do bude záda. No to je, no. To bych chtěl na to. Ty počkej, kde to jsme? Potřebujeme doleva, ty vole, já jsem koukl. Kde to? Počkej, podle mapy. Hej, my musíme ještě hodně daleko. Nebo hodně daleko, ještě kousek. Vlevo, no. Ale oni mají ten barak, oni tam střílejí, že po sobě. Vždyť jo. Už bych dával, vole, mu to za to spamování. Asi tak. Napravo je kytka, vole, hnedka beru klot. Doufám, že mě nezničili spacák, vole.
Barber, na střeše jsou bar, jeden tu byl. Ty hnusný. Oni... Ty kaňoure hnusnej, pojď sem. Z tebe bude klot. Aha, krumpáče, no? To bude vtipný, no. Zase, já se musím učit, jestli dělám filmy, kde jste varové. I napište varu někomu, jednomu z nich, že se jim snažíme pomoct, že jsme vzadu na skalách. Hanskele, ty píšeš? Ej, buď varům došli, hej, sundej si ten, tlumič, no. Zmrdí v tom baráku, ale. Jo, psal jsem kod Fox, napsal. Sundej si ten tlumič, dostřelíš dál, ale. Dostali. Tě, ani jsou, kde mají ten barák, kurva? Tady pojď k nám, tady je přesně vidět na ty okna. Mrtky střílejí po nás, vole, tam jich je pět duši, sundal jsem jedno. Ty vole, minul jsem. No, jsem tady, a teďko kde jsem, čumě? Tady vylez. A koukej na ten jejich barák, ho vidíš opravdu. Jo, ta, aha. Co to jsou vemetky, hej? Hej, nalevo chodí často. Tam chodí střelci hlavně. Bacha. Jeden naháč běží. Hej, jsem nejdu toho naháče. Dobrý, už je to dělali. Hej, kdyby běželi, tak kam poběžíme oši? Ty králo. Buď dozadu se schovávám na ty skály, vzadu jsou skály. Wow. Jo, tak půjdem tam, kde jsme byli, ne? Já už prostě nemám metky ty hoši, já prostě jsem v prdě. Já ti dám bandáže, vole. Ale já bandáže nejsou takové hovno. Já používám jenom bandáže, ne? Házím 10. Jde teďka, vole. Jak tam, jak si tráp, ty vole. Jak mají rekt, vole. Hlavně hlídejte, aby nikdo našel, vole. Ty vole, to je pusík. Nejdu. Na levo se hodně vyskytujou ty, co střílejí, vole, přímo na vady. Oni po nás vadové asi nebudou střílet. Jste to tak pochopil. Asi už to vzdali, no. Nebo na nás hodně každý běhnou. Ne, oni vás nebudou varové, vás nebudou střílet. Jo, varové, aha, já myslím, DTčka. Když vyběhnou dva z DTček, tak ještě bojujem. Ale jak mě se dá čemu hodně přibližovat, na ně sedem. Musíme zdrhat, no. Kdybych já měl boltku, vole, tak to je pepe, to zřešil půl všechny, vole. Hej, co měl ten tejpek, co jsme ho zabili, Kuba? Jo, no. Co měl ten tejpek? Jenom shotgunu a nějaký náboj a brnko. On shotgunu někam vyhodil do křoví, teda to AKčka bych ho nenašel. To je shooting, aha. Zase mi to nebo zase vyběhnou, vole. Je tak připadá. Nedává jde teďka. Jo, jeden je nahoře vlevo, schovaný v rohu. Trefa. Pěkně. Oni si tam dali střeku, svině, aby na nás mohli střeku. Hej, je tam. A hlava! Pěkně. No jo, pánové. Dohle mi teda na nás zase vyběhnul. Já si taky myslím, že vyběhnul. Tak to je jasné, že budu vybíhat, ale že kdy, že? Asi teď, vole, tou hlavou jsem to asi rozpoutal. Ty krv, já jsem nakoukal, jsem koukal na spodlou. Hit. No, oni vele nás nechávají. Oni to bylo jako, že jim pomáháme. Ti odepsali? Ne, neodepsal, ale tak vidíš, nešel po nás. On už po mě nevystřelil, díky bohu. Já jsem napsal
tomu potvoru, já on to Hej, tam jeden na hajce vybírá, když mu dáme hlavu. Nalevo, nalevo. Kolik mám ještě náboje vůbec, jestli můžu střílet? Nemám náboje, hoši. Mám, určitě tě hodím. Ježím. To tebe od bedny ty hodím. Cože? Jo. Když tak tam pově... Jo, děkuji ti, já si vezmu 30, ale jenom. To jsem celé, vem to celé, to bych si zase. OK. Takže mám ještě tom snad, že? Kdo má když tak ty věci druhý, co jsme získali? Proč pro nás střílejí? Ne, to lítá z toho domu. Zdá se mi to, nebo ty kluky už lítají od jinak, nic z toho domu. Jo, tam je z okenice. Židěvla. Ty kulky hodně padají, potřeboval bych rychlo palky. No. Pořádný rychlo palky bychom potřebovali. No, napiš to a za chvilku je máme u domu. No. Jeden je asi venku, hoši, hoši. Jo, venku. Oni jdou, oni jsou tam venku. Ještě fajtíme. Jsou dva jenom, to je v pohoda. Dva jsou. Přibližujou se. Přibližujou se, no. Za stromem. Minul jsem. Nabijím. 27. Letisko běží. Minul jsem. Jdi pravo, pravo běží. U letiska za stromem je jeden. Po mě střílí ten za tou barikádou, vole. Za tou velkou stěnou. Pěkně. Ten má hit, ten dostal velký hit. Za tou barikádou. Nebo oni jsou snad tři, vole? Oni v tým mezeře, jak si jednou střílil ty včera na ně, v tým mezeře. Jo, a ten střílí po vás. Jau, dostal jsem Joši. Za hodně. Bandážu. Jsi v bandáže? Ne, bandážu, říkám. Ale budu se hýbat, abych zabíral taky nějaký... Běží. Na vás? Ne. Vzale, doletíš je. Běžím k vám, do skálu. Myslím, že je za stromem. Mám jít k ním? Jo, je za stromem. Vyfajtí je tam? Ne, je za stromem. Hlídejte si ho, hlídejte pravou stranu toho stromu, já hlídám levou. Běží. Já bych to měl tím zkusit. Běží, vole! Napravo! To když sundáme, tak máme. Mám ho, do nohou. Tam on jeden nás obíhají, já se lidi, tam ještě obíhají, obíhá. Já bych na peleti k němu. Zkusím ho vyndat. Ty vole. Ne, nechoď na blízko. Přemysťuju. Musím, ty vole. Pojď, kde je ten druhý, vole? Mám ho, do nohou. Za sebe dojděj. Netrefil jsem. Vidím k němu. Jeden je v tom oblouku. Mám ho, je na zemi, zabij. Dobře. Bacha, já ti říkám, že tam je. Zabij to. Je dole. Hej, zabij to na tom letišti. Jich tam je více, oni to oběhli, oni tam jsou skoro všichni. Kolik? Teďka mám to zde, tam byl jeden, ale... To na tom letišti, na letišti jsem ho zabil. Dole. Tam je Dave, no. Hej, Anskyle, tak doběhni na letiště, tam leží. Ne, já jsem za váma, je to zkusil problém se pro ty věci. Můžete mě kryt? Já budu vzadu, ok, hlídat. Kryt, on tam je pořád za tím šutrem. Já zkusím se zbíhnout zbraně a se zabít. No, on tu je, nemůžu.
Hlídám, hlídám. Kubo, Kubo je na tobě. Já vím. Jau, on čumí, vole, přes ty, vole, tam je díra ve skále, to jsem nevěděl. Zase. Mám běžet taky? On tam, ten Dave tam je, jenom. A je ty pěkně na letisku. Běží po mně. Kubo, Kubo. Kubo je tam zatím. Mám brokovnice a jdu, vole. Kubo, pojď, prostě rešuj. Mám obuzedanta. Healuju, nebo skipnu. Hexi, můžu se teleportnout? Jo, pojď. Hej, ještě byl jeden na letišti. Pojď, stavujeme se zpátky, kde jsme byli. Nejdem po to, jak byl na letišti. Tam půjde unskill. Pojďeme, pojďeme nahoru. Ale počkej, já potřebuji vypadat ještě unskill. On se na mě portuje. Dobře jsme ho vyndali. Ty vole, já jsem naskočil, zbylo mi 4 životy. Ty jsi překvapil to brokádu totiž. Jo, já jsem ho sundal. Anské, támhle na letiště leží, támhle. Já běžu úplně věci všechny. Támhle běž, jo. I svoje si vem. Jo, jo. Hej, támhle jsou. Hákačko. Nevadí, já mám tom slavě. Já jsem po nejvěci už tu. Nebo oblečení, ale toho se můžu kdykoliv zbavit. Vyhodím brokovnici. Kůž. Hodím si sem hákačko. A jsem ready. Jak se jmenuje nějaký var? Vertikal, jo? Teď ho hlídej, vole. Nikdo tam neběží. Dobrý, pojď, Anska, běž. Kurva, jsem kokot, já jsem vystřelil náhodně. Kubo, pojď sem. Komu jsi psal? Kod Bobby jsem napsal já. Dostal jsem, jedinou jsem dostal. Kurva, naháč! Kde? Támhle podél baráku, já jsem ho zabil totiž. To si děláš, tam může mít došlo náboje, ne, dobrý. Máš one skill, ne? Jo, jo, když tam náboje do 5 česky mám vyplno, jestli někdo chce. A co měl ten týpek? Akáčko, boltku, full armor, náboje. Vybral jsi z tebe, vybral jsi sám. Jo, jo. Hej, chtěl by to malý dům, já mám 2000 kamene. Já mám, dobrý, počkej, tak dostav. Máš plánek? Nemám plánek, já mám 62 dřeva, vole, nemám dřevo. Jdu dělat plánek. Já jdu ještě na dřevo. Ty vole, ty to bez nás varové, ty vole, už by byly jalmy dole. Dobře to fajtíme až. Protože my jsme to hodně zpomalili, víš co? Nechutně. Kolik je? Nevidím na hodiny, hoši, já jsem osvícený. Hej, běhá tam naháč, ale to je toho, co jsem zabil. Jo, maj, šulin. Nemám tam běžit, jo, vidíš na ty věci, už to děláš, dobré. Nabijím, vyměně, no. Nevím, kde je ten naháč, ale. Ty máš, jo, máš botu, nice. Už nejde. Hej, nemáte nějaký fragmenty? Mezi těma stromama v tom baráku, kukaj, dáme střílej, no, přesně tam. Nemáte někdo fragmenty? Fragmenty? Nemám. Okay. Nemám. Kámo, dobře. Mám nepřepálený. To je shit, no. Aha, kvěmka mám taky. Zostraně jde jedou, vole. To se ti jednakrát jedna. Co ti jebu jednakrát jedna, vole? Ne, jo, asi větší, lepší, no. Ne, dvakrát dva. Já se nemůžu prohýlovat, Joši. Já bych tam napěkně radši z brokovnici, když už ji tu mám.
Čistý obečený z brokovnici bych tam nejradši naběhl. Bys dostal, ani bys nevěděl jako. No a tady ti házím kámen. Počkej na, chytej. Házím ti všechno dřevo, co mám. Tady máš metal a háklenko. Tak to bude ti stačit. No a fragmenty fakt nemám. No. Hej, ten stojí, nemáš fragmenty? Ne. Si budeš muset znovu udělat pecu. A já mám ze zvířata, já jsem nakopal, ale moc ne. Zrovna. Jo, kloz nemám, ale, protože jsem ho pořád používal. Muši, dobře válčíme ty vole, jedem. Tak mám udělat dřevěník. Jo, to stačí. Ty vole, tak udělej aspoň dvoje, no. No, anebo, udělej dvoje dřevěník. Dvoje za sebou, no. Okay. Já tam musím naběhnout to brokovnice. A běhej tam ty naháči, pojď sem zase. Jo, že vidím, už to vidím. Ty vole, takových hráčů? Proč to by teďka pomem přičel var, vole? Kde je někdo od varu? A na to jsem šel. Vole, a co Godlock, vole? Lomeno Kidlock. Bude mít určitě. Já nemám. Lomeno Kidlock. Použil si Kidlock, mám ho. Musíš ho tam dát ty, ten kód, ale. A bednu to chce. A pec, vole. Bedinky, prostě bedinky, hoši. No, člověk natěží to dřevo, ty, jak to šulínské. Já nemám čím natěžit. Potřebuji bedinky. Ty nemáš? Já jdu na dřevo ještě. Počkej. Snímání hry teď vám, dámy a pánové, trošku stopnu, jakož nechci, abyste znali náš raidující kód. Tak, hotovo a jdem. Typek běží vlevo. Vlevo? Viděl jsem jenom, jak se mihnul. No taky jsem tak viděl, co neviděl, tím jsem vlevo. Ty máš holo? Nevidím ho, on běžel z toho řezka. Varové po něm zpříli. Viděl jsem tam za tím šutrem. Nikoho nevidím jakože. Já jsem to viděl, že se tam míhnul, ale já jsem neviděl. Ale vím, že tam či někdo byl. I varové po něm by zpřílil. Varové prej vystříleli a teďka oni zase vylezou z toho baráku. Psal jo, nikdo. Hej, já mám bez střehlý prsty, ty pičo. Jako z čeho? Jak mám pořád na klávesnici položený asi. Jo, to znám. Chce to víc beden, hle. Tam se vůbec nevyklidím ani za nic. Ty máš ten kód, vole. Takže ho napíš, ty víš ten kód? Ne. Tak já tě napíšu. Ty spíkeš, já napíš. Do PMK. Já vím. Ne, do... Přesklám, no do PMK ne. Ne, do přesklám mu to nepíš, vole, to uvidím. Jo tak, do, přes to, přes tým spík. A proč ne do PMK? Jo, do TSK mu to napíš, vole. Já mu napsal do PMK. On asi to měl, aby mohl odepisovat, ne? No, máš tam ty nějaký ty. Dobrý, potřebuji bedny, abych to tam šel vyklidit. Bedny. Uhni. Uhni, vole! Zastaví, jak šumí, vás. Hej, nechceš udělat nějaký ty? Ne, vlastně věnujeme fragmenty. Jsou nějaký. Velké přesky, jo, vím, chápal jsem taky, jsem pochopil, ale nejde. Z toho vyhodím. Házím sem
Ty vole, ještě potřebuji schovat tři věci. Jsem na šípy, vole, zahazuju. Nejdem se trošku posunout, třeba. Chtělo by to posunout, ale pak nás půjdou rašnou a my jsme v piči. Oni nebudou mít už tolik gána, ne? Nechávám si... Taky se tak myslím, to během náhatěl, ale nebudou mít se tolik toho. Hej, běžím tam s brokovnicí a s full oblečením, okej? Okay? Hej, jedlo už je vár, ty vole. Hej, běžím tam s brokovnicí a s full oblečením, okej? Okay? Hej, tam vpravo naháč. Boltku. Má hit. Má velký hit. Velký hit je govno, musíš ho střelit, vole. Já vím. Je v tom křoví. Ok, běžím s brokovnicí a na dálku mu vezmu asi hovno. Běžím, ta piča je moje. To je moje, kámo. Mám malé. Hit. Teď mám malé. Kde? Veď mě. Řekni mě kam. Leží. Musí ležet. Řekni mě kam, kudy? Vlevo, toč. Vlevo, točím. Ještě vlevo? Podo stěny. Nic nevidím, nikoho nevidím. Nevidím nikoho ani... Veďte ještě kam. Veď kam, jako jich fajty. Dojím záda. A to jsou jenom barve. Ne, dejtečka. Hej, napište jim, že tam běhám já, vole, kurva. Hej, vypadni, Kubo. Bacha, jsou venku. Dejtečka jsou před baránky venku. Jo, jsou. Oni mají raidly, oni jim raidly za to ten barák, uši. No dávaj barové toho. To je bar, vole. Zvedni ho. Oni ho zastřelili. To tě zastřelil? Potřebuji help, je tam jeden. Ne, jsem dal. Oni tě zastřelili. Jsi teď dal? Jsem tam, jsem baráku. Jsem tam do mě, pojďte. Jsem v tom baráku, hoši. No kdy to je, probuji vám zbudání. Já to vyberu, když mě pohlídáte, aby mě sem někdo nevěděl. Tyvo, dávaj mi. Hej, ty vole, jsem naběh, kurva! Do piči, hoši. Kubo. Ty vám nabil. Proč jste sem nadspali se, ole? Tak ale to jsou varové, ne? To nemám střílet. No to ne, ale když mě zabili, taky, vole. Daj mi po těch varech, to se jebej. No hlavně, vole, říkám, hlídejte, jak tam nikdo nenaběhne, vole, už tam byl. To píše XX. Je by tam nebyl jako náš drah nejlepší, že nějaké z těch zbraní vyndáme z nich. Přenášel to tady do té bejsky. No, to jo, ale já jsem říkal, že mě hlídáte, protože já měl věcí. Tam hlídal, ale ty tam typy mi začal dát, měl typy z vás, mi dal z bolku z hora. Ale tak bys vůbec se neměl střílet s tím domem, měl si jenom koukat na ty dveře, abych prostě věděl, kdy mám vypnout ten blbý jeho inventář a mohl začít střílet. Vy jste mi nic neřekli, ale já byl v inventáři a on mě začal šutit. Vůbec na barák se vysral úplně. Tady je nějaký naháč, vole. Seru na něj, vole. To je nějaký typek, vole. Tam je typek, vole, ve full. A už je po mně, vole. Kdo běží full oblečený, kurva? Nikdo z nás.
Ani to opravil. Aha, on má bodku SMGčko. Aha, mami, on pořád po mně fajtí. Ty vole. To jsem já, vole. Jo, to je Marcel. Ty vole, mě se tam ukazovalo to jméno, kdo tam naběh do toho baráku? Já. Kdo tam má spacák? Na koho se můžu portnout? Kubo? To nemám. Chill. Nemám. Já jsem vybitej. Vy tam nejste? Hejka, já jsem se spavnul a někde u vody jsem našel obrovský barák 10x10 megapater. No to ty vole, kurva. No to je tím, že tam naběhli, kurva. Říkám, že tam sám v Rokonici. Tak jo, nevadí. Dneska to bude trošku delší video, jak na to koukám. Už máme hodinu. Hodinu, ale pořád fajky. A tam možná, když se tam zkrátka... Já bych se na to vykašlal, protože akorát se tam zabijeme s těma varama. Teď jsme přišli o naše věci, jo. Teď jsme tak akorát... Ty si... Ne, hovno, jo? Teď jsme na tom, jako jsme přišli na začátku, s věcma. Teď nejsme ani v plusu, ani v minusu. Takže buď tam naběhneme někdo, vole, s jednou kanou a dva naháči, vole, co to tam jenom prostě nachytá. Hej, jo, to není špatná taktika, že tam naběhneme dva naháči, budeme trevovat a jenom bude s kanou, vole. No jasně, nejdřív dva naháči a pak tam ten jenom vykoukne s kanou z křoví a rozstřílí ho. Pak naháči vezme zbraň a zase naháči jeden běží. No to bude nejlepší. Klasika, jenom gana, žádný oblečení, nebo hey, oblečení může vzít. Ale já se tam neobjevím chvilku ještě. Hej, co chceš dělat, když do nás začne fulloutit var? No, zabít ho, jako já jsem ho zabil, ale já jsem ho chtěl zvednout, vole, a oni ho dostřelili z DPčka, vole. S tím já nic neudělám. A čekám minutu, ty vole, dvě minuty, než se tam objevím. Taky. Zlučná. Díky, náhoč asi po mně skáče, nebo já nevím, co tam byla. Co tam byl si nohy? 94 sekund a jsem u vás. Já jsem tady už. Jo? Mm. Ale tak ne, to je 80 sekund, to se nebudu parkovat. To si nechám. Tak si... Ty vole. Kdo bude střílet? Kdo z nás umí nejlíp střílet? Na blízkost. Unskillé, jak jsi na tom? Unskillé. Kurva. Já jsem že nemůžu spawnout, 10 minut. Ale jak jsi na tom se střelbou? Jeden z nás bude muset prostě střílet, tak kdo to bude? Já mám s bolotkou, když mi jde, ne. Ale na blízkost, ne na dálku, na blízkost. Tak to neumím. Kubo, ty nebo já? Tak, okay. A já už jsem tady, vole, u toho okay, házu. Není prostě. Odpověď, vole, já se tě ptám, ty nebo já, ne, tak okej, okay, vole. Já už jsem u toho baráku tady. Máš věci? Nemám. Dobrý, tak já to vezmu, ale za 40 sekund, hlavně nevybíjej, vole. Já 30 ještě. 32. Hodně věcí, no. 30 sekund. 30 sekund a díky bohu už se mi začíná zase chladit kombo. To byla takový fight. Ty vole. 10. Oni jim to tam vyples, oni podle mě jim to vylejí díry, jak oni utekli. Jak oni šli po nás, tak tady jim to bobli. Hej kámo, jeden od nich má vol, jak z varu. Jak to víš? Nevím, já byl ve chřově a najednou jsem dostal hit. Dobrý, jsem tu, jdu si vzít věci. No, já jsem mrtvej, vole. Ty vole. Dobrý, tak čekáme na tebe. Thanks. Nevěděl, neřešil. Aha, já nemůžu napsat kurva varové, no. Neřešil, hej, vezmu Tomsna, okej, okay? Nepřijde mu něco vzácnějšího. Tak tam jsou, oni mají AKčko, tam jsou prostě ve třech, to nemá sem tam prostě ukrát ganu, já nevím, no. Uni, já jsem potřeboval podívat. Jo, pláci vezmu. Co přidává víc, značky nebo kosti? Značky. No, nějaký medkity a 5 bandáží beru. Svoje věci si beru, no? Tak, hotovo. Můžu jít.
Jo, je dobrý. Znamená, typa... Oni nevědějí. To je taky moje chyba, já jsem tam taky postřílel. To je těžko, jakože, já jsem taky postřílel. Jo no, to je jako, to je těžký. Já vím, že jo, tak jako vidím jméno a blízko, tam ten mě zabil var, vole, jak tam nabit. Ale já jsem debil, vole, já jsem taky poslal tam vystřílem dva vary, jo. Tak jdem, moši, jdem. A pomalinká, klidná taktika, ok, žádný hrot, ty vole. A pojď, ty pomal. Je pravda, že se to laguje strašně teď. Počkejte na mě, tam je, tam na mě. Koukej na to týpka, tam čeká. Vidím ho. Nenahlíhej tam, zatím buďte schovaný, vole. Když tam doběhnu ještě. Já jdu pomalinko do toho křoví, vole. A hlavně to křoví je slyšet, víš co? Když tam do něj lezeš. Jenom si zvuky víc nahlas. Já jsem připravený, jeden nahlas zprava, Kubo, ty můžeš... A počkej, neběhej, Kubo, neběhej. Ještě unskill. Unskill, pojď zprava, ok? Zprava, doleva běž, unskill, doleva z tvýho pohledu. Kubo, ty pojď zprava z tvýho pohledu na něj, jo? Já jsem si sem dal spacák. Dobrý. Běžíme? Jo, počkej, musíte jít vy dva stejně. Tak běžte, zprava, zleva, běžte. Tam jsou ty dva, tam jsou. Tam nemá cenu, tam jsou dva. Musí, dostal jsem. A, ležím. Ležím, potřebuji zvednout. Zvedněte mě, prosím. Prosím. Je, oni tam povstýpali, oni tam povstýpali, unskillé. To bude dobrý, kdo tam chcípal nebo? Díka, dědečka mi vyndal. Tam jakož, tam jsou barové detečky, to prostě nejde. Já střílel po všem. Taky no. Já bych tam šel úplně bez bráně. Takže jako to tam získáme. Ale že tam fatí mezi se, tak víš to v tom zmatku, tak tam mě to něco vyberá, výsledky mě možná. No, však abyste vyběhli, já začal střílel po jednom, za ním byl hnedka druhej, vole. Tak já jsem se začal stahovat a dostal jsem hnedka ze stovky na 12 AP. A už mě lutuje, to slyším, vole. Já jsem tam jedno, já jsem toho vara, co on tě zajebal s tím šutrem, tak já jsem ho zajebal k tomu páču, bo jsem dal do hlavy. Mhm. Varové už nemají zbraně, oni to přijedou spadit před granou. Dobře, tam byl vetr, je to na háče, když něco ulovíme, tak něco ulovíme a zkusíme to nějak. No, jsou dobrý. Počkej, co jsi říkal? Že tam budeme nabíhat jako na háče, já smluvím jako zabavu. A když tam byl, oni to zastavili už zase, ale... Dobře. Čekaj. Ten barek zastavili. A možná se ani gun nechápeš, venku, oni to všechno pozbírané. A nebo že by jeden střel z té dálky boltkou a dával ty co vyběhl na nás, na ty naháče. No oni už se skrbí z baráku. Jsem tam. Tak co mám tam běžet? No, vidím, že všichni běžíte, tak vidím taky. Alo, chodbor! Já jsem pod tím housem a jeden je u jejich brány, jeden týpek. Hej, Kubo, my jsme neradili ten dům, co jsme chtěli. No jo, ty vole. A máme půl hodiny. Jdem, vole! Chceš jít? Jo, jdem určitě. A nemáme craftino. To je u piče, suicide. Máme na 7 raket.
Však vezmem 2C4 třeba. Tak jo, ale musíme vzít ty vole, musíme vzít odsaď věci. Až cipneme, další kolo. Koukali jste do těch, kdo si platím? Jo, tady já jsem úplně vyčištěný, jo. Oni ti vzali krumpáč, jo. Tak jsem dostal hlavu. Hej, tak už... Hej, ale dostal i krumpáč, vole, nezajímavý, čo. Hej, on střílí automat a najednou já dostanu hlavu, ty vole, co to je? Jaký to video? Tak dáme a panové, mějte se pěkně a zatím ahoj. Pa, pa.